Ondra Matouš, Real Vizuál. Fotka exteriéru. To je typicky ta fotka, kterou případný kupující uvidí jako první v náhledu inzerátu a rozhodne o tom, jestli na inzerát klikne, anebo bude scrollovat dál. Proto je velice důležitá a mám tady několik doporučení právě pro tuhletu hlavní fotku celé nemovitosti. První věc, světelné podmínky. My samozřejmě chceme, aby bylo co nejhezčí počasí. To znamená, že chceme sluníčko, takový ty rady o tom, že je dobrý fotit za zataženého počasí, jsou starý 15 let z doby, kdy ještě ty telefony nezvládaly tak dobrý dynamický rozsah. To znamená, že my chceme sluníčko, chceme, aby ta úvodní strana domu, fasáda byla osvětlená a zároveň chceme fotit ideálně v ranních hodinách anebo potom v pozdějším odpoledni, kdy je sluníčko hezky nízko. To je fajn, to jsou všechno takové rady, které samozřejmě jsou ideální, že v praxi to prostě nejde časovat a prostě děláme s tím, co máme, protože dům si nemůžeme otočit na jih a zároveň se nám nechce čekat 6 hodin do večera nebo respektive do pozdního odpoledne. Co ale můžeme ovlivnit, tak je to, odkud tu nemovitost vyfotíme. To znamená, já mám teďka, když bych to chtěl vyfotit odsud na nejširší objektiv, tak ta fotka bude perspektivou nevypadat dobře. Co ale můžu udělat, tak je prostě, že poostoupím trošku dál, přepnu si ten foťák z toho nejširšího objektivu na ten standardní a potom ta kompozice bude vypadat daleko příjemnějším způsobem a vlastně bude to vypadat celý mnohem přirozeněji. To znamená, že to je jeden ze způsobů, jak docílíme daleko hezčí úvodní fotky. Dalším způsobem je samozřejmě postprodukce, protože jakkoliv hezky vyfocená fotka se dá velice dobře upravovat a na to používám Refoto Edit, kde tu fotku nahraju a jsem schopný si tam udělat nejenom to, že mi to samo vymění oblohu zamračenou za hezky modrou, ale já jsem schopný například udělat fotku, předělat ji do západu slunce. Mraky se vymění na červenější, takový ty červánky před zapadajícím sluníčkem a celý nám to tu atmosféru posune na úplně jiný level. A to je něco, co nám dokáže oddělit tu náhledovou úvodní fotku inzerátu od konkurence. To potřebujeme. Když řešíme exteriéry, tak bych nerad opomněl výhledy. Pro mě osobně, když jsem hledal nemovitost, kterou chci koupit, tak to byl jeden z klíčových elementů nebo klíčových důvodů, proč jsem si třeba nějakou nemovitost vybral. Protože já opravdu, asi jak jsem vizuální člověk, rád koukám do přírody, mám rád ten pěkný výhled. To znamená, ano, musíme to prodat i v rámci toho inzerátu, takže na to rozhodně nesmíme zapomenout. A najděte si to nejlepší okno, ten nejlepší výhled a minimálně jeden výhled z okna, pokud to není opravdu výhled v nějakém vnitrobloku do ošklivého protějšího domu, tak udělejte. Tu fotku vyfoťte, protože pro spoustu lidí, stejně jako pro mě, je to v tom inzerátu důležitý.